osobnosti, takže už jsem je představil a ještě jednou tak učiním. Paní Bohuslava Podolská, co by krajská metodička, pan Prdělý, co by ředitel základní školy a zlaté poháry, paní doktorka Marie Klusoňová, co by tedy představitelka statutárního města Brna, krásného to místa našeho rodného. Tak, máme tady výsledky. Nejprve mažoretky, ta první věková kategorie, a pro stříbro si přijdou kikinky. Tak, kikinky, neboli útěnická, Kristýna Blašková. Tak, a máme tady fanfáru. Vedoucí Jana Hodová a její vystoupení Barvy. Tak, taky tak. Mažoretky, které získávají ještě jedno zlaté ocenění, Vamos a la playa, mažoretky Sisi a šlapanické pod vedením Renaty Švandové.